Dobrý den, vážení diváci. V rámci neotevřených dveří u Probobusu se mi podařilo položit pár otázek řediteli Zdeňku Abrahamovi. Asi se tomu někdy říká rozhovor, tak se podívejte. Probobus je docela velká dopravní společnost se sídlem v Králově dvoře u Berouna. Tady i začala, ale od roku 1999 prošla různýma zajímavýma změnama a ve svých materiálech vyzdvihuje svoji dlouholetou zkušenost. Značka možná existuje od roku 1999, ale historie společnosti datujeme k roku 1993, kdy vlastně celá společnost vznikla. Společnost nebo značka Probo je známa svojí zkratkou pana Procházky, pana Borna, což byli zakladatelé společnosti. Vlastně první investice, která přišla na privatizační projekt, tak byla ČSAD Hořovice. V roce 99 další akvizice, která proběhla, byla tady v Berouně, ČSAD Beroun. A poslední akvizice, která proběhla, byla v roce 2004 a to bylo ČSAD Smíchov. Pokud se budeme bavit o dalším milníku, tak samozřejmě potom přichází rok 2008, kdy pan Procházka, bývalý majitel, prodal společnost holandským státním drahám. Později zvanou také Abellio a zhruba před dvěma lety společnost Abellio, která přehodnocovala své podnikatelské aktivity v rámci Evropy, prodala naši společnost do společnosti Deutsche Bahn, známou dneska pod společností Arriva, členskou skupiny DB. Dnes patří Probobus pod skupinu Arriva německých drah. To je trochu podezřelý, protože právě na Arrivu se po Česku různě házejí různé stížnosti, mají problémy s nedostatkem řidičů a tak. Což je pravda, že Probobusu tohle nikdo nevyčítá, ale vyplatí se vůbec jim být pod skupině Arriva a k čemu jim to je? Tak společnost Arriva, člen skupiny DB, je naším vlastníkem, majoritním vlastníkem, naším akcionářem. Zatím společnost Probo si zachovává své jméno, je to na základě vlastnických vztahů, které jsou na různé společnosti v rámci České republiky. V letošním roce proběhla fúze ze společnosti RDS Bus, která se stala naší čtvrtou provozovnou v rámci provozování autobusové dopravy na Šumavě a přes hraniční dopravy směr Passau nebo Cham. Společnost Arriva přináší určitě hodně výzev, hodně synergií. Začínáme spolupracovat na některých linkách, na některých dopravách, ať už městské, příměstské, popřípadě zájezdové dopravy. Takže to bych viděl jako jeden velký benefit. Znalost značky a výhoda velkého hráče na trhu, co se týče dodavatelů, ať už baterií, pneumatik, paliv. Nevýhodu v současné době řeknu, asi nepociťujeme, protože stále si držíme tu naši Probo firmu tak jako malou rodinnou firmu a snažíme se žít stejně, jako jsme žili doposud, jako rodinná firma. Tak pokud některý dopravce řekne, že v současné době nemá problémy s řidiči, tak lže a nemluví pravdu. Každý dopravce v současné době má problém s řidiči, pokud nemá, tak si akorát nepřipouští problém starších řidičů, protože samozřejmě i v dnešní době zaměstnáváme řidiče důchodce, ať už na plný pracovní úvazek nebo na nějakou dohodu. A je to velký nedostatek, který řeší všichni dopravci a stejně jak s dnešním dnem otevřených dveří pořádáme náborové akce, dnes zaměřené možná na ženy, ale samozřejmě i pánové by mohli obohatit naše řady, protože noví řidiči chybí a nové řidiči nevzniknou ze dne na den. A problémy, teď řeknu, jaké měla naše sesterská společnost Arriva Praha, teď řeknu možná tu výhodu, kterou jsem zapomněl říct předtím, že si navzájem můžeme vypomoci, takže si v rámci společnosti půjčíme řidiče a problém, který nastane, se snažíme co nejrychleji řešit. Takže pokud by ten problém nastal v Berouně, tak pevně věřím, že i náš ať už bratr nebo sestra v rámci Arrivy by nám pomohli. No a možná člověka taky zaujme, že nepůsobí vůbec jenom v pražské integrované dopravě. Tady provozuje 3 meziměstské a 2 příměstské linky, ale mimo to má asi 200 zaměstnanců a 4 provozovny. A taky má sesterskou společnost Arriva Services, prostřednictvím, který zařizuje různé i neúplně dopravní služby. Tak společnost Probobus lokálně funguje jako městská doprava v Berouně, Králově Dvoře a městská doprava v Hořovicích. Meziměstská doprava, co se týče, řeknu, směr dálnice na Plzeň, směr dálnice D5, tak na Berounsku a Hořovicku. Potom jsou to příměstské linky, které fungují v rámci pražské integrované dopravy směr Nový Knín a Sedlčany. A potom máme dálkové linky, které se pohybují směr Písek až Šumava.
A jak už jsem zmínil, tak naše nová provozovna provozuje i mezinárodní linky směr Passau, Cham a další, teď řeknu přeshraniční turistika, která je třeba orientovaná buď na léto na cyklobusy, anebo na zimu zase skybusy, kdy navážíme ať do Furtwängenwaldu v Německu, anebo zase k nám na českou stranu lyžaře. A společnost Arriva Services je sesterská společnost společnosti Probobus a společnosti Probobus nabízí veškeré služby týkající se provozu autobusu. Takže ať už servisování autobusu, dodávkou náhradních dílů, dodávkou všech pneumatik, baterií a náplní do autobusu, tak veškerý servis týkající se náplní autobusu, nafty, bionafty, úklidu autobusu, ať už zevnitř nebo zvenku, máme dvě, no vlastně máme dvě mycí linky. A ještě bych doplnil, Arriva Services rovněž působí pro obě dvě společnosti jako finanční služby a personální služby. Mně se zatím Probobus líbí, už jenom to, že pořádá každý rok den otevřených dveří, o něm něco vypovídá. A pokud s tím Arriva úplně neuhne, tak mu přeju rozhodně všechno nejlepší do budoucnosti, třeba při budoucích výběrových řízení na linky pražské integrované dopravy. Tak podle mě toto je strategické rozhodnutí, které bude dělat Arriva. V současné době máme nějaký rozvoj management, máme nějakého obchodního ředitele, který se v těchto aktivitách zajímá. Samozřejmě, že se do výběrových řízení budeme hlásit. A lokálně je bude vždy zajišťovat společnost, která tam bude mít asi nejblíže nějaké depo zázemí pro řidiče, popřípadě technické zázemí pro autobusy. Plánujeme v současné době další přeshraniční linky, co se týče Šumavy, popřípadě západních Čech, plzeňského kraje, kde budou také vypsaná výběrová řízení. Co se týče Králova Dvora a Berouna a městskou dopravu, kterou v současné době se snažíme udělat plně nízkopodlažní, projekt autobusového nádraží, který by měl být otevřený ke konci letošního roku, je tomu, můžeme říct, zadosti učiním, že vznikne to jedno centrum, kde si můžete zaparkovat vozidlo, přijet na kole a dá se rozhodnout, jestli pojedete autobusem nebo vlakem. A samozřejmě to je o obnově vozového parku, který se snažíme v současné době pořád držet na nějaké hranici 8 let, 8,5 roku průměrného stáří našich autobusů, a to jenom ne na hlavních linkách, ale i na těch regionálních linkách, aby cestující pocítili kvalitu i veškeré výhody, které nové autobusy mají, týkající se třeba i informačního systému, možnosti dobíjení čipových karet a dalších. Tak to je Probobus, já moc děkuju Zdeňku Abrahamovi, že se uvolil s námi mluvit, a samozřejmě vám divákům, že jste se podívali na tohle video. Postřeji pište do komentářů, lajkujte, sdílejte Metrobus, odebírejte Metrobus, a třeba pokud bude tenhle ten rozhovor úspěšný, tak jich můžeme natočit víc. Ahoj. Já vám také děkuji a popřeji příjemný zbytek dne na našem dní otevřených dveří.